taky měl nějaké koupice. Takže bychom se měli vyměnit. Taky by měli jako nějaké koupice. Привіт, Мішко, передаю привіт з Чехії. Держіться, хлопці, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава! Be ready. Rolling. На точиш таки ще є знову. А ти точиш вам ще так? Musíš ale něco dát, aby ten Pavlov reflex fungoval, víš? Tam je chleba na stole. Já přinesu. Tam jim to hodit? Tam nahoře to. No ale to je neprevidět, je vzad jen. Já spíš tady a tam máme. Aby se zdrželi, jo, aby se zdrželi. Tak. Pojďme na to. Thank you.
That was pretty solid.